Ladies and gentlemen, dneska je tak krásný den, že jsem se rozhodl, že si vezmu kameru do lesa a trošku se provětrám. Jsem tady v lůně přírody, lítá kolem mě hmyz, tamhle je kousek mraveniště, tak doufám, že mě tady něco nesežere. Ale dneska tady mám pro vás takové velmi speciální video, protože dneska slaví svoje 60. narozeniny můj nejoblíbenější zpěvák Susumu Hirasawa, tak bych vám o něm chtěl něco říct. A já myslím, že tenhle ten člověk by si určitě zasloužil vaši pozornost, zejména v situaci, kdy máte rádi anime, Japonsko a vůbec takovéhle věci. Jenom teda ještě organizační věc, dneska je tohoto video místo anime recenze a anime recenze zase vyjde příští týden. A teďka už tak k tomu tématu. Kdybych měl popsat svoji první zkušenost s Hirasawou, tak tuším, že to bylo na dvíku 2012, nejsem si úplně přesný s tím rokem, kde se promítal Berserk. Ještě ten starý Berserk, ten seriál. Tuším první dva nebo tři díly. Já jsem o tomto anime už dřív slyšel a měl jsem ho zařazený na seznamu svých dluhů, co se týká sledování anime a seriálu. Prký mouchy. Měl jsem to anime zařazený na tom seznamu a říkal jsem si, že dřív nebo později se na něj musím mrknout, ale když jsem teda viděl, že bude na tom festivalu, tak jsem si řekl, že se na to kouknu tak nějak v davu. A teda pominul je skutečnost, že mě nadchlo to samotný anime, který bylo skvělý, tak jsem byl hodně překvapený, jaký tam byl hudební doprovod tomu, nebo vůbec hudební stránka toho anime. Ono, když Hirasawa dělá soundtrack anime, tak se to podle mě hodně odlišuje od toho zabělého standardu anime soundtracku, který, nebo vůbec filmový soundtracku, který obyčejně známe. Jako tím neříkám, že by anime nebo filmový soundtracky byly špatný, to v žádném případě, jsou v mnoha ohledech vynikající, ale ten Hirasawa představoval takovou, řekněme, alternativní cestu, která se mi hrozně zalíbila. A navíc jsem tam poprvé slyšel písničku Forces, tak tady se na ní mrkněte. Tady pokud máte zapnutý poznámky, tak teďka uvidíte odkaz. Tak to jsem byl hodně nadšený. Potom teda ještě existovaly, zase tady nahožu poznámky, když na to kliknete, tak vás to přesně na tu danou písničku. Pak jsem ještě narazil na další verze té písničky Forces. Mimo jiné byla ještě potom verze, která tuším vyšla pro hru Sword of the Berserk. Jako hru Sword of the Berserk, která byla podle anime Berserk. Může anime či mangy Berserk, záleží na tom, jak to berete, ale spíš bych asi řekl, že podle anime. A byl jsem taky hodně fascinovaný právě, když už mluvíme tady o těch písničkách, tak o jejich, řekněme, kvalitě, nebo právě o tom, jakým způsobem jsou komponovaný. Potom samozřejmě jsem narazil na neskutečnou škálu dalších soundtracků a dalších skladeb od Hirasawy. Když tak, jestli vás to zajímá, tak si teďka mrkněte do popisu videa a tam nahážu nějaký svoje oblíbené songy. Já bych vám nemohl říct, který song je můj nejoblíbenější, protože se to hrozně těžko vybírá. Mně se každou chvilku líbí něco jiného z té jeho tvorby, z Hirasawovy. A musím říct, že všechny ty jeho písničky jsou skvělé, že jsem zatím nenarazil na jedinou špatnou. Třeba teďka v poslední době se mi dost líbí Cyborg, ale když jsem třeba hodně poslouchal Moontime nebo Mermaid Song, ten byl úplně skvělý podle mě. I když pravda, že taky asi není úplně pro všechny, že to je ta část Hirasawovy tvorby, která asi neuspokojí mentalistu. Ono vůbec, ty jeho songy jsou jako takový hodně často nastavený, aby evokovali nějakou konkrétní emoci, což je podle mě hodně skvělý a musím říct, že pokud vnímáte svět empiricky a citově, takže to ve vás určitě něco zanechá. Samozřejmě žijeme ve světě, kde má každý svoje osobní preference, takže pokud vás to nezaujme, tak se nedá nic dělat, ale musím říct, že Hirasawa pro mě představoval určitou změnu v životním chodu. Svůj život bych rozdělil na několik částí a řekl bych, že jako jeden ten předěl je před Hirasawou a po Hirasawovi. Opravdu jsem hodně nadšenej z jeho tvorby, hodně nadšený. A myslím si, že pořád mám co objevovat, protože jsem našel úplně všechny jeho songy. Jo. Ono je taky docela zajímavá informace, že Hirasawa kromě hudby a soundtracku působil jako aktivista, což je docela interesantní záležitost podle mě. Tam taky dám do popisu videa. On vytvořil kampaň písněmi proti krveprolití, jestli to dobře překládám, ale si to hodně dobře pamatuju. A naspíval tuším dvě, jestli si mě paměť neklame, písničky, namířený právě proti válce a proti násilí. Bylo to právě bezprostředně. Poté, co Spojené státy vtrhly do Iráku, tak právě Hirasawa udělal tady tu kampaň. V podstatě to taková, řekněme, forma něco mezi pasivním a aktivním odporem. A právě to jsou songy, které jsou
Našel jsem si příklady, které jsou hodně namířený proti válce, a co je hodně zajímavý, taky dál zdarma ke stažení a zdarma k používání. Třeba jestli byste je chtěli použít třeba ve videu, tak klidně můžete. Teda samozřejmě, pokud se jedná o čistě nekomerční záměr. To je taky docela zajímavá věc, že pro Hrasavu není až tak moc důležitá komerce. Kupřivel jsem si všiml, že jeho songy na YouTube vůbec nejsou z hlediska, jak můžete, jak víte, jistě víte, že distributoři můžou dávat commercial strikey na nějaký video a zablokovat video, který třeba porušuje jejich autorský práva, tak třeba Hrasavovy songy jsou na YouTube poměrně dlouho a nikdo je nemá, že nikdo s tím nic neřeší. Je to fajn, že prostě Hrasava patří k těm autorům, kteří až tak moc neřeší komerci a pro kterýho je důležitý ta hudba a to poselství. Jinak, co se týká soundtracku k anime, tak Hirasawa vytvořil soundtrack samozřejmě k Paprice. O tom jsem konec konců mluvil v anime recenzi k Berserkovi, k tomu anime. Bohužel potom těm třem Berserk filmům, které vyšly teďka tuším rok nebo dva zpátky, dva roky zpátky tuším, tak zpíval jen opening song, Aria. To tuším, pokud nezapomenu, tak nalezete v tom pokud nezapomenu, tak ten song Aria taky bude v popisu videa. Ten song Aria je podle mě skvělej. Samozřejmě má takový trošku pomalejší náběh, nebo takový emočně pomalejší náběh. Abych se vyjádřil přesně, tak můžete chvilku počkat, než se dostane k tomu jádru. Ale jinak bych řekl, že to je skvělý song. Je mi trošku líto, že Hirasawa nedělal kompletní soundtrack k tomu anime. Neříkám, že to anime má blbej soundtrack. Nemá, má skvělý soundtrack. Ale kdyby ho dělal Hirasawa, tak by to mohlo být ještě o kus lepší. Třeba soundtrack právě k tomu starému Berserkovi je podle mě naprosto fantastický a líbí se mi víc než k tomu novému Berserkovi. Potom ještě dělal, vyhrasal, tuším, soundtrack Paranoia Agent, ať to vyslovím správně, angličtinářsky. Na japonský jméno si nespomenu, to se omlouvám. A sakra slunce, asi trošku poposednu, ať je to mimo dosah sluníčka. Tak. Jo, lepší. Ne, ještě úplně ne. Tak zatím, co budu stranovat kameru, tak můžu pokračovat tematicky. Hirasawa dělal třeba právě hudbu k filmu Satoshi Kona, což byla mimochodem taky Paprika. Bohužel Satoshi Kon nás už před pár lety opustil. Tím myslím opustil, že opustil v tom básnickém slova smyslu, jestli víte, kam tím mířím. To je obrovská škoda, protože Satoshi Kon byl podle mého soudu naprosto vynikající režisér, který právě vytvářel vytvářel filmy, které jsou, řekněme, stylem hodně odlišující se od klasické anime tvorby, které se často zabývaly nějakým snovým prostředím nebo prožíváním. Konec konců, když vezmete Paprika jako takový velmi mysteriózní film, tak to docela hodně odpovídá. Jinak další věc, co mě na Hirasawovi fascinuje, je soustava jevištních složek, která jakoby jak jsou rozstaveny jednotlivé věci na jevišti třeba při koncertech. Jinak já vím, že to slovo fascinuje používám furt dokola, ale já bych řekl, že jinak než fascinace nebo úžas nemůžu popsat to, co cítím z Hirasawovy tvorby. To jinak nejde. Možná to moc prožívám, ale takovej jsem. Sorry. Dobře, jevištní složky. Ku příkladu on používá laser, a ne jako laser show, ale používá to konkrétně při tvorbě hudby. Nebo při tvorbě hudby, spíš při pouštění hudby do éteru během koncertu. Má před sebou soustavu, říkáme tomu paprskometu, a mezi tím jsou lasery. Já nevím, jestli tomu správně říkám paprskomet té věci, ze které vychází laser, já nejsem technik, takže neznám přesný exaktní termín. Ale právě jsou tam lasery a on když je přeruší, tak se pustí určitá skladba. A on to používá právě k mixování jednotlivých hudebních složek během koncertu, a je to podle mě zajímavý. Nebo taky používá elektrické výboje. Já nevím, jestli se správně říká ty věci Van de Graaffův generátor. Myslím si, jestli ne, tak se omluvám, ale třeba v písničce Cyborg nebo Dreaming Machine použil Hirasawa elektřinu, která právě tím, jak bych to popsal, tím narážením do stran té elektrické klece, ale myslím, že se tomu říká elektrická klec, tomu, v čem se nachází ten generátor, tak se jde vytvořit hudební skladba. Mimochodem tohle teda, myslím, Hirasawa neobjevil, no, řekl bych poměrně jistě, že to Hirasawa neobjevil, protože to třeba používá, řekl bych, docela dost avantgarda hudební, ale můžete si třeba na YouTube najít videa, kde nějaký člověk, nevím, jak se jmenuje, to se omlouvám, to jsem si zapomněl zjistit, ale kde si ten člověk, co ty videa tvoří za pomocí elektřiny hudbu. Jsem použil takrát po sobě tvoří, což z hlediska projevování slovní zásoby není zrovna moc vypovídající, ale co už.
Dobře. Já myslím, že co se týká Hrastavy, tak ono už není moc o čem mluvit, protože to si musí zažít. Samozřejmě taky bych mohl ještě mluvit o tom, jak mě fascinuje, nějakým způsobem třeba on zpívá. Zejména vzhledem tomu, že já absolutně zpívat neumím. A že třeba zvládá zpívat do výšek i do hloubek. Tož třeba, co si budeme říkat, zrovna třeba naši čeští populární zpěváci málo kdy zvládají. Ale to bych řekl, že bych už hodně zabíhal do detailu. Takže když se vás třeba Hrastava zaujme, tak fakt doporučuji se připustit nějaký jeho songy, nebo se kouknete na ty anime, kterým dělal soundtracky. Koukám, že něco pomalu začíná vykopávat sluníčko, takže tak to video vlastně ukončuju. A jak říkám, pokud vás Hrastava zaujme, tak budu rád. Pokud ne, tak říkám, jak jsem říkal předtím, tak každý jsme jiný a každý mu z nás sedne něco jiného.